první nominaci je řada mladých hráčů. Chcete jim dát spíše zkušenosti, nebo mohou zabojovat o mistrovství světa už teď? Jsou to hráči, kteří mají šanci se ukázat a nabrat zkušenosti. Třeba se jim otevře cesta dál, už v kabině jsem říkal, že mistrovství světa je trochu jiné než světový pohár nebo olympiáda, kde je nominace daná. Příprava na mistrovství je poměrně dlouhá a už plno kluků šlo do přípravy s minimální šancí a nakonec mistrovství světa uhráli. Je to jenom na nich, ale někdo má šanci samozřejmě větší, někdo zase menší. Jakub Galvás, Martin Kaut a David Tomášek hrají extraligu, zatímco Adam Musil působí v zámoří. Proč dostali šanci zrovna oni? Galvás je jeden z mála mladých beků, kteří nastupovali pravidelně. Hokej má teprve před sebou, ale proč mu nedat šanci, ať si oskouší mezinárodní hokej? Co se týče Kauta, ten měl dobré dvacítky a myslím si, že zahrál dobře i v playoff. Tomášek už nějaké zkušenosti má, ale pořád patří k mladším hráčům, u Adama Musila jsme se domluvili se San Antoniem i starší. Luis, kteří nemají jisté playoff, takže nám ho uvolnili dřív, abychom se na něj mohli podívat, můžou přibýt i další hráči z AHL, určitá jednání vedeme, ale nic konkrétního není. Za prvé jsou výstupní prohlídky, za druhé jsou některé týmy na hraně playoff. Farma končí až o týden později než NHL, takže je šance, že někteří hráči z farmy ještě přijedou. V zámořské juniorce hraje také Filip Zadina, zatímco v extralize čeká semifinále playoff Martina Nečase. Počítáte i s nimi, máme je oba v hledáčku, u Zadiny vůbec nevíme a u Nečase záleží, kdy skončí playoff. Potom bychom ho zařadili a dostane prostor, ale jen pokud se ještě nevrátí do NHL. Čím dále Carolina dojde, tím víc by ho možná nevzali, u nich je ale menší problém, že nemají generálního manažera, a je tam trošku bezvládí. Když jsme se s nimi skontaktovali, aby nám řekli, jestli ho budou brát, nebo s ním budeme moci počítat, tak jsme odpověď nedostali, už proběhl také první kontakt s hráči z NHL, v kontaktu s nimi jsme. Někteří hráči jsou vyloženě mimo playoff, takže uvidíme, až přijdou zdravotní prohlídky a případně jednání o smlouvách. Někteří hráči jsou s týmy na hraně, takže budeme čekat, jak se situace vyvine. My jsme si práci hodně rozdělili, Jirka Fischer nám dělá scouting, kontaktování hráčů a přímé schůzky s nimi, Jan Dač omladil nominaci. Mají šanci se ukázat a třeba jim to otevře cestu dál, hlásí trenér Video i Sport TV 4 borce z KHL nepustí zranění, Kolář je nejistý na prvním srazu se vám hlásilo 14 hráčů do pole. Kdy se připojí ostatní, Robert Kousal, Michal Řepík a David Tomášek se připojí ve středu, v úterý dorazí Martin Kaut a Michal Birner se připojí 1. dubna. U Romana Červenky to ještě dolaďujeme, protože má s playoff nějaké problémy, takže se připojí nějak podobně, půjdete s tímto kádrem do přátelských zápasů proti Švýcarsku, nebo čekáte na vývoj série mezi Hradcem Králové a Libercem, my v té sérii ještě nějaké hráče máme. Čekali jsme na nedělní utkání a čekáme i na to dnešní, pochopitelně těm klukům potřebujeme dát odpočinek i podle toho, jak na tom budou. Klukům, o které máme zájem, volám a zjišťuju, jestli jsou v takovém stavu, aby mohli absolvovat přípravu. KHL skončila sezóna několika zkušeným hráčům a jedním z nich je také obránce Jan Kolář. Proč v nominaci chybí? Honza Kolář má poměrně závažné zdravotní problémy, jsme domluveni, že budeme ještě během prvních 14 dnů v kontaktu, protože na Honzu bychom čekali dlouho. On ty problémy měl už během sezóny i na olympiádě a řeší je s Pavlem Kolářem, protože má problém někde v oblasti břicha. To zranění je poměrně nepříjemné a ta léčba zabere rychle, nebo na mistrovství nepojede, a další hráči, kteří už mají po sezóně, Tomáš Zohorna má zdravotní problémy s kotníkem a jeho účast na mistrovství není možná. Zhruba před týdnem jsme se dozvěděli, že Lukáš Radil má poměrně závažný zdravotní problém, který mu vůbec nedovolí hrát a bude to na delší dobu. Kuba Nakládal jde také na operaci a Tomáš Kundrátek má problémy s ramenem. Řešili jsme to s doktory, ale na 95% nebude, v nominaci by neměli chybět ani útok.